Pane profesore, co by měla udělat žena, které lékaři diagnostikují rakovinu prsu jako první? Na co by se měla určitě zeptat? Vzhledem k tomu, že rakovina prsu není jedno onemocnění, ale je to celý soubor různě prognosticky závažných onemocnění, určitě by se měla zeptat na to, jaký typ nádoru má, jaký má molekulární profil. Byť v tu chvíli to té ženě nic neřekne, tak je to naprosto zásadní informace o tom, jak bude dále pokračovat terapie. Důležité je, aby věděla, jak je nádor pokročilý, a od toho se vlastně odvíjí následně celá prognóza toho onemocnění. Proč je důležitá mezioborová spolupráce různých lékařů z různých specializací v rámci diagnostiky a léčby rakoviny prsu? Jaký to má význam? Každý z těch oborů udělal obrovský pokrok, ale tím, jak se ty obory rozvíjejí, tak se ukazuje čím dál tím víc, že sám o sobě žádný z těch oborů nic nedokáže. My musíme spolupracovat, protože onkolog se neobejde bez informací od radiodiagnostika a od patologa, naopak patolog se neobejde bez informací od onkologa. Takže jedno s druhým je provázané, je to stejné, jako když budeme vařit jídlo, tak prostě nestačí mít jednu ingredienci, musíme mít všechny, musí být vyvážené. A stejným způsobem musí vlastně ten multidisciplinární tým kooperovat, aby se té pacientce dostala nejlepší diagnóza a následně také nejlepší léčba. Úplně praktická otázka, jak pozná pacientka, že se o ní stará tým lékařů? Je to tak, že předstupuje před nějakou komisi? No, to zní dost děsivě, že předstupuje před komisi, ale určitě každý jednotlivý případ nově zjištěného onemocnění rakoviny prsu by měl projednat jakýsi multidisciplinární tým, na kterém se všichni jednotliví zúčastnění odborníci podílejí a kde proberou vlastně, jaké jsou informace z těch jednotlivých dílčích vyšetření a následně se naplánuje nějaký léčebný postup. A pokud by pacientka takto nebyla projednána a nemusí nutně u toho ona sama být, protože spousta věcí jsou prostě laboratorní výsledky, na kterých se ti odborníci musí dohodnout. Pokud by takovýto případ nebyl takto projednán, tak bych trošku znervózněl a měl bych obavu, jestli opravdu byly zohledněny všechny ty faktory, které dneska medicína poskytuje.